Problematika autentizace na fakultě informatiky je vnímaná jako jeden ze základních problémů bezpečnosti a my se i naše studenty snažíme tlačit do toho, aby pochopili, že bez kvalitně provedené autentizace je téměř celá další bezpečnost o ničem. Pokud nevím, s kým komunikuji, tak ustavovat nějaké šifrovací klíče, domlouvat se, s kým budu komunikovat důvěrně, je zbytečné. Pokud budu nějakým způsobem se za, chtít zajímat o věci, jako je elektronický podpis, respektive digitální podpis, zajímá mě primárně, kdo je ta podepisující osoba a jak byla provedena autentizace. Ne jestli se použil klíč jeden nebo klíč druhý. Autentizace navíc je takové slovo, které my bychom řekli informatici přetížené. Jednak se bavíme o autentizaci entit v systémech. My budeme primárně dnes mluvit o autentizaci osob. Můžeme tomu zjednodušeně říkat ověřování pravdivosti výroku o identitě. A druhak nás zajímá v oblasti autentizace, autentizace dat. Tam spadá digitální podpis a některé další věci, kterým se nebudu primárně věnovat, ale párkrát na ně narazím. Autentizace entit, respektive nejčastěji nás zajímají živé entity, uživatelé, osoby potom dělíme, a to je taková mantra, co se přednáší už několik desítek let, do tří osob ty autentizační metody dělíme, to je autentizace na základě něčeho, co máme, čipová karta, my můžeme ji znát z běžného denního života, klasický fyzický klíč je autentizačním předmětem, Potom tajné informace, které používáme v počítačových systémech velice často a téměř všichni, a o těchto dvou skupinách se dnes bavit nebudu, pochopitelně zaměříme se na tu třetí, a to je biometrická autentizace. Někdy to dělení je podle toho původního amerického standardu něco, co máme, něco, co známe, něco, co i jsme. Something you have, something, we, uh, something you know and something you are. Pro biometriky v našem pojetí pro počítačovou autentizaci osob jsou důležité dva faktory. Ten jeden, bio. Jsou to biologické charakteristiky, buď fyziologické nebo behaviorální charakteristiky člověka. Tou druhou charakteristikou je potom zjednodušeně řečeno automatizované metody. A navíc u počítačových systémů, nevím, jestli tu odbočku tady budu mít, když tak se k ní pak vrátím, k DNA, my bychom pochopitelně tu autentizaci třeba rádi viděli v řádech zlomku sekundy, možná sekund, ale pokud by ten automatizovaný proces měl trvat několik hodin nebo i několik dnů, tak asi pro počítačovou autentizaci to nebude to pravé ořechové. A tady pak narazíme na tu DNA, které kdybych se nedostal během přednášky a někdo by o tom měl zájem, tak se potom samozřejmě ozvěte. Biometriky navíc, s ohledem na ověřování uživatele, který má spáchat něco s počítačovým systémem, buď se do něj prvotně přihlásit, nebo začít používat určitou aplikaci, nám krásně ilustrují dvě možnosti o práce s identitou. A to je autentizace, nebo z oblasti forenzní věce používá termín verifikace, a máme tady záměrně ještě uváděný, můžeme říct, autentizace v principu je ověřování identity jako zjednodušené. zjednodušené spojení to postačí. A to je ten systém, který znáte z většiny dnešních klasických počítačových systémů. Vy zadáte své uživatelské jméno, login, tím vyjadřujete nějaké tvrzení o své identitě. Vy zadáváte svůj identifikátor. Potom zadáváte v klasickém počítačovém systému heslo a to heslo je potvrzením, nebo součástí pro mechanismus, potvrzení pravdivosti toho tvrzení o vaší identitě. Kdo zná správné heslo, je tím uživatelem, za kterého se vydává. Kdo má správnou čipovou kartu, nebo v případě našich ICQ ITQ, kdo si pořídil ten správný klon a umí pípnout ten správný identifikátor z té karty, nebo z té klíčenky, nebo z parkovacího nějakého zařízení, tak ten je tím správným uživatelem. U biometrik můžeme taky tyto metody používat. Používáme často, uživatel dá tvrzení o své identitě a následně nějakou biometrickou metodou je ověřeno, jestli to tvrzení pravdivé je nebo není. Biometriky nám ale umožňují dělat i opravdovou identifikaci. To znamená, uživatel přichází k nějakému počítačovému systému, respektive k nějakého periferii a nevydává a priori tvrzení o své identitě, ale dává v šanci nějakou část svého těla nebo prokazuje nějakou schopnost provádět nějakou akci, na základě této je zjištěna jeho identita. Předtím, než se dostaneme ještě k detailům, u biometrických systémů je jedno velice důležité specifikum a problém, se kterým se setkávají technologové při zavádění biometrik v organizacích. A to je pořízení prvotního vzorku někdy se mu říká šablona nebo eh, primární charakteristika. A to je to první nasnímání. Kdo z vás si spustil, nebo, kdo z vás eh, někdy používal, alespoň jednou si vyzkoušel spustit přihlašování přes otisk prstu na notebooku? Čtyři. Jo, čína. děkuji. Předpokládám, že téměř ve všech případech vám nestačilo jednou buď namáznou nebo natlačit ten z prstu, museli jste to udělat několikrát. Normální systémy vyžadují tak tři až pět kvalitních vzorků, takže i kdybyste dávali ty nejkvalitnější vzorky, ten systém by po vás pořád chtěl tak tři nebo pět vzorků. A pokud navíc ty vzorky ten systém nenasnímá kvalitní, tam je nějaká kontrola kvality, tak po vás bude chtít i víc než tři nebo pět vzorků. Potom vytvoří tu hlavní charakteristiku, tu šablonu. A proti té se potom všechno dá srovnává. Ono to zní jako trivialita. Ale v realitě, když se podíváte na firmy, které se už vrhly do využití biometrické autentizace, tak zjistíte, že havarují většinou na tom, že odbyli tady tu úvodní fázi. Oni prostě vzali ty ajťáky, co tam normálně mají, těm řekli, po tom, co se nakoupil systém, oni byli na nějakém jednoduchém školení, zaregistrujete uživatele, udělalo se nějaké tři dopoledne v týdnu, přijděte, my vás zaregistrujeme do systému a od prvního května to všichni budeme používat. A ono to potom i tak vypadá. Najednou ti uživatele chodí do práce, nemůžou se dostat do, přes dveře, nemůžou se přihlásit ke svým systémům. No a zjistí se, že ty, ten, ten prvotní sběr vzorků byl opravdu hodně odbytý. Protože my si musíme uvědomit, při každém dalším pokusu autentizaci nám je sejmut ten vzorek nový, ale je srovnáván s tím prvotním, s tou prvotní šablonou. Takže pokud ta byla leda byla nazbírána a je špatné kvality, tak všechny ty další srovnávání potom nebudou vycházet. V každém případě máme vlivy Jednak prostředí, uživatel může přijít z příliš chladného prostředí do teplého prostředí, může přijít z vlhka, uh, uživatel uh, může být nějakým způsobem jiným ovlivněn vnějším prostředím. Dál máme faktory samotného senzoru a snímacího zřízení, prostě v těch senzorech je šum. I když se nebude snímat nic, i když zakryjete plně kameru krycím, uh, zařízením, nějakým výčkem a budete snímat obraz z těch čipů, co prostě za kamerou jsou, za tu optikou, tak tam šum bude, i když tam je absolutní černo. Když dáte mikrofon do místnosti, kde bude absolutní ticho, pořád se tam bude vyskytovat šum v tom snímači vlastního mikrofonu. No a navíc uživatelé se nám trošku mění. Jo? Oni můžou, pokud například... Budou trpět nějakou chorobou, budou samozřejmě jinak mluvit. Pokud budou příliš intenzivně zahradničit a nepříliš šikovně, tak se to ukáže na kvalitě jejich otisku prstu a poškození prstu. Pokud jeden večer nebo před ránem ještě požijí, tak samozřejmě na jejich hlase se to také projeví. Takže my musíme povolit z různých důvodů variabilitu Mezi srovnávanými daty. Ta data nebudou nikdy stoprocentně zhodná, která srovnáváme, Ten ta šablona a zbíraný sbíraný vzorek. Respektive pro hodnocení útoku se toto používá jako takový pěkný detekční signál. Pokud vidíte 100% zhodu, tak to je pokus o přehrání vzorku, který byl získaný z té databáze šablon. 100% zhoda při kvalitním snímání se bere, že téměř neexistuje. Vy se musíte rozhodnout, jak velkou míru zhody teda po povolíte. A to, jak velkou míru zhody, já se teďka pokusím, eh, pravou pro všechny bude vpravo, já budu ukazovat myší, než spíš než laserovým ukazovátkem. Na té x-ové ose máme prahovou hodnotu. Čím vyšší je prahová hodnota, tím vyšší míru zhody mezi těmi dvěma srovnávanými vzorky chceme. A na y ose je potom chybovost. Máme tady křivky, je to idealizovaná samozřejmě podoba pro dvě chyby. Jedna je chyba takzvaného nesprávného přijetí, false acceptance v angličtině. A ten false acceptance rate uh, postupně klesá se stoupající prahovou hodnotou. Co to je za chybu? Pokud k této chybě dojde, tak po pro, přes kontrolu po autentizaci do systému se dostává člověk, který se do něj dostat neměl. Proto je to nesprávné přijetí. Čím přísněji ten systém nastavím, tím míň budu mít takových chyb, tím míň budu mít uživatelů, kteří se dostávají do systému, ale dostat by se do něj neměli. Pokud budu mít tu prahovou hodnotu nízkou, tu míru zhody budu požadovat nízkou, budu mít takových lidí, co se dostanou do systému spoustu. Ta druhá chyba je přesně opačného druhu, nesprávné odmítnutí. Systém bi biometrické autentizace odmítá uživatele, který je v něm jinak normálně regulérně zaregistrován. On jako uživatel by se měl do systému dostat, ale hold zrovna jeho vzorek v ten daný okamžik, kdy byl snímán, nebyl vyhodnocen jak v patřičné shodě se šablonou. Čím nižší mám tu prahovou hodnotu, tím méně mám takto nesprávně odmítaných uživatelů. Méně přísný systém bude odmítan méně povolaných uživatelů. Čím přísněji budu nastavovat prahovou hodnotu, čím ji budu zvyšovat, tím mě bude stoupat ten poměr nesprávných odmítnutí, počet uživatelů, které ten systém odmítne, musí se při zkusit přihlásit znovu. A pokud nastavuji biometrické autentizační systém a tu základní metriku, což je ta prahová hodnota, tak balancují mezi těmito dvěma chybami. Když si koupíte jakýkoliv biometrický systém, tak s pravděpodobností tak okolo 80-90% na něm uvidíte spoustu zajímavých čísel a kromě ceny a podobně to budou mimo jiné poměrně správných odmítnutí a poměrně správných přijetí. Taková klasická, ale marketingová finta samozřejmě je. Sdělit uživateli to FAR někde tady v této oblasti, co nejnižší. A FRR pro jistotu z této oblasti taky pochopitelně, co nejnižší. Ten systém má strašně malou chybovost, poměr nesprávných odmítnutí pod 1%, poměr nesprávných přijetí pod 0,5%. Fantastický biometrický systém. To, co vy ale nevíte z té jednoduché informace, je, na jakých prahových hodnotách toto bylo naměřeno. Pak nevíte ještě některé další věci, ale k těm se dostaneme později. Proto jako taková férová zjednodušená charakteristika se bere bod, kde se tyto dvě křivky kříží, takzvaný equal error rate, což je nastavení prahové hodnoty, kde poměr nesprávných přijetí se rovná poměru nesprávných odmítnutí. Tady máte uh, už uh, přes 10 let staré, ale ono se to neposunuje pořád, takže uh, to vynesení je ilustrativní, ale já si myslím, že pořád uh, vypovídající. Uh, chyby biometrických systémů v jednom z takových obzobrazení, co se používá na té x-ové ose, je false acceptance rate, nebo tady false accept rate. Je to v logaritmické škále, jo, takže. Tady jsem na 1% nesprávně přijatých, tady na 0,1%, setina procenta ,1 a tak dál. Na y ose potom mám poměr nesprávných uh, odmítnutí a jak se dá očekávat, čím mi bude uh, klesat prahová hodnota, tím mi bude stoupat false acceptance rate, a přitom klesat uh, false rejection rate. Uh, je to tak s výjimkou jednoho bodu, kterého si zastavím, a to je tady ten fialový na 2%. Uh, tam jsou různé technologie. Uh, většina těch FP je fingerprint, face, uh, asi jasné, a hand je geometrie ruky, a se k těm jednotlivým technologiím pak postupně dostanu. Tak křivka slouží na ilustraci něčeho, abych možná neměl. Od... Berte to, že jsou tam různé technologie. co je důležité, je všimnout si dobře, my si řekneme, budu mít systém, který bude mít 1% nesprávných přijetí. To znamená, každý z těch uživatel, který se do systému dostává, by se do něj dostat neměl. To každý z těch přihlašující. Jo? toleruju 1% to nesprávně přihlašovaných. To kdybych udělal v bankomatu, každý z tý si vybere, co chce, to jako by asi banka do toho hnedka značením nešla. No jenom, že všimněme si, že když budu na tom 1% pro false acceptance rate, tak s těmi nejlepšími technologiemi jsem někde na těsně pod dvěma procenty pro false rejection rate, to znamená, ty, nej ty nejlepší systémy budou s tím, že 1% uživatelů přijímají, co by přijat neměli, tak minimálně 1% odmítají těch, co by do toho systému měli pustit. Jenomže to je ta nejlepší technologie. A když se podíváte na ty nejhorší, tak zjistíte, že bohužel jste na malých desítkách procent. Takže vy v nastavení, kde přijímáte 1% neoprávněných uživatelů do systému, tak takových 20 odmítáte. Jo. To je průšvih. Tady toto, ta tečka, se u ní nakonec zastavím, to je duhovka oka, budu o ní mluvit později, ta v, v tomto ohledu je opravdu unikátní. Tady máte jinou charakteristiku. Z dob, kdy se zvažovalo, co všechno se dá do elektronických pasů, v Británii si udělali poměrně intenzivní průzkum uživatelů, které brali u nějakých supermarketů, pokud si to pamatuju správně. Čili ne to, co se děje u většiny výrobců. Oslovil jsem kolegy v laboratoři a ty, co jsem potkal na chodbě našeho výzkumného ústavu, ty jsem požádal o tři nahrání jejich vzorku, to jsem srovnal. No a výjde mi to, že docela ta moje technologie funguje a tady mám k tomu prostě čísla to je fajn, ale většina tady těch lidí manuálně nepracuje, ví, jak se zachází s technologiemi a že když se něco s nimi měří, tak by se u toho neměli moc hýbat. Zjednodušuju, ale v principu tak je. Pokud přesvědčíte lidi u supermarketu nebo ještě nejlíbu nějaké velké stavby, dělníky, tak ty výsledky dostanete pochopitelně úplně jiné. Britové tehdy se dívali na rozpoznání obličeje, oční duhovku a otisk prstů, jako ty základní technologie a dívali se, ty, ta čísla vždycky máte na verifikaci, to znamená, podívali se na už zaregistrované uživatele, sejmuli jeho vzorek i po několika týdnech u těch supermarketů a zkusili, jestli jsou schopni teda ověřit, že dva vzorky od stejného uživatele, o kterém ví, že je stejný uživatel, jim vychází, že v těch systémech by se srovnávaly. Teď nevím přesně, to nastavení prahové hodnoty tam se dá zjistit, ale uvidíte už podle těch čísel, tam neuvidíte všude 100% úspěšnost v jednom nebo druhém, takže to potom nebude vycházet, nebude vycházet relativně jedno, jak byla ta prahová hodnota. V závorkách jako takových pak máte vůbec procento uživatelů, které se podařilo do daného systému zaregistrovat. Není u všech biometrik jasné, nebo u všech, no, je, na, na, je, jasné, že u spousty biometrik, naopak nebudete schopni zaregistrovat všechny uživatele. teď jako prostě jsou v, e, handicapovaní spoluobčané a od některých můžete mít problém získat otisk prstu. Oni prostě prst vůbec nemají. E, můžete mít problém od někoho získat jeho hlasový vzorek, no, protože on nemluví. Jo? Můžete mít problém od někoho získat otisk, nebo pardon, vzorek duhovky oka, protože třeba nemluví a není schopen vnímat ten signál klasického systému, který mu říká, že to oko musí otevřít víc a ještě se natočit trošku víc prostě ke, ke kameře, kterou on nevidí v tom okamžiku. A toto všechno si musíte osahat, zjistit, jaké je vůbec procento uživatelů, který jste schopni zaregistrovat. A to jsem mluvil teď o těch, kteří prokazatelně a evidentně nemůžou nějakou, svou svůj, svůj charakteristiku dát k dispozici pro měření. Nad to musíte vzít v potaz konkrétní technologie, které používáte. No, a my, když jsme si hráli s radou systému, tak třeba zjistíte, že čistě rasově prostě lidé s určitým druhem kůže, pro určité snímače mají výrazně nižší procento úspěšnosti vůbec mít jejich vzorek nasnímaný. Zjistíte, že systém pro detekci obličeje je natrénován na euroamerické populaci, je to ale, řekněme, primárně světlé růžové obličeje. No a on potom s tmavějšími obličeji nebude fungovat úplně tak ideálně ta čísla budou úplně jiná. Jo? než u toho tzv. kolikas e, e, rasy, nebo... Podívejme se na ty čísla z Británie. Takže pro rozpoznání obličeje běžné uživatele podařilo se zaregistrovat všechny. Všem se dalo vysvětlit, Stoupněte se tady před kameru, chvilku se nehýbejte, sejmeme váš obrázek. Nicméně jenom nějakých 70 z nich se podařilo potom verifikovat obrazově. Pokud se vzala postižená část populace, a teďka přesné složení vám neřeknu, ale oni to záměrně jako segmentovali, tak už se ani nepodařilo všechny zaregistrovat, no a potom ta verifikace byla úspěšná jenom v polovině případů. Když se vzala oční duhovka, už se vůbec nepodařilo zaregistrovat všechny, pro běžné uživatele ta verifikace byla možná, pardon, registrace byla možná v 90%, pro postiženou část populace cirka ve dvou třetinách. A pro ty, které se podařilo už zaregistrovat, tak ta úspěšnost byla 96, respektive 91%. No a odisk prstu, prominentní technologie, ukazovaná v médiích o 106 a používaná na spoustě kontrol. Podařilo se zaregistrovat všechny běžné uživatele, ale už jenom 96% postižených uživatelů. A úspěšnost pro autentizaci byla 80 něco procent. Jo? Toto jsou jedny z nejhorších čísel, které já znám. Dají se dosáhnout lepší čísla, ale ukazujeme je záměrně, abyste viděli, kde testování, které není nijak podvrhované, ať už se záměrem prodat nějakou technologii nebo přesvědčit, že by se do těch pasů opravdu ty údaje měly narvat, aby ty databáze se daly vytvořit když se podíváte na použití konkrétní technologie, s jakýma chybama můžete počítat, pokud se bavíme o technologii biometrické autentizace nebo identifikace. Já už jsem zmiňoval dřív, že pro chybovost hraje spoustu faktorů, typ snímače, to, co nasnímáte s jedním typem snímače otisku prstu. Pokud byste chtěli přejít na jiný typ, tak silně nedoporučuju ta míra zhody při přechodu na jiný snímač se pro srovnání té základní šablony, té master characteristic, bude vycházet výrazně, výrazně hůř, jakmile změníte typ snímače. A nemusíte měnit ani typ jako technologii. Přejdete od jednoho výrobce k druhému, jiný čip prostě bude. A opravdu ty obrázky budou vycházet výrazně jinak. Jak už jsem říkal, prostředí hraje roli, nastavení hraje roli a v neposlední řadě uživatelé. Mají uživatelé nějakou motivaci například ráno se nedostat včas do práce, a dát si to kafe prostě a cigaretu ještě a prodloužit si příchod o půl hodiny. Být v práci a přitom nem nemocí nemoci pracovat. Pokud tu motivaci mají, tak tu motivaci samozřejmě také je potřeba zvážit. A jak už jsem říkal, samotné ukazování jednotlivých chyb bez znalosti detailů testování, kdo byl testován, jak velký vzorek, jaká byla distribuce týče postižení, co se týče rasy a podobně pro konkrétní technologie, může mít velkou roli. Teď k jednotlivým technologiím. Některé technologie, drtivá většina, jsou fyziologické, založené na charakteristice těla, říká se jim někdy taky statické. A menšina technologií je nazývána dynamickými, nebo pardon, charakteristik a technologií, které využívají ty charakteristiky, jsou nazývány dynamickými a staví na využití nějaké akce uživatele. Pochopitelně budeme mít některé naše orgány, které budou využitelné pro obojí. Můj hlas bude vytvářen jednak fyziologickými charakteristikami, které jsou proto relevantní, primárně to hlasové ústrojí, ale sekundárně bude záležet i na tom, v jaké kondici se nacházím, jak jsem nemocen a tak dál. Samotné charakteristiky potom dělíme na genotypické, založené geneticky a fenotypické ovlivněné prostředím a vývoje. Tady můj kolega Zdeněk Říha se kdysi dávno obětoval, poskytl své osobní údaje dobrovolně, Tady máte jednoduchý přehled, já se některým těm technologiím budu věnovat teď podrobněji. Otisky prstů jsou jednou z nejstarších metod. Známe je ze spou, takový krásný seriál, co máme my češi, historie krmi, nebo dějiny kriminalistiky. Jo? Teď to dokonce někde opakují na nějakém kanále. Důležité je podívat se na to, jestli daná technologie staví na využití inkoustu a získání klasického obrazu typicky na papíře nebo nějaké jiné podobné médium. A nebo bez použití Inkoustu snímačem nějakého typu, o kterém si povykládám. Klasické snímače, které jsme často vydávali před deseti lety, vidíme postupně míň optické. Relativně novější a používané často jsou kapacitní silikonové. Občas se dalo experimentovat i s elektrooptickými. Velice zajímavé jsou snímače ultrazvukové. Které nebudu probírat do detailu, ale zajímavé byly především v tom, že ten ultrazvuk je schopen snímat ten vzorek nečistě jenom na povrchu, ale i, pod, ale i mírně pod povrchem vlastního prstu. A tím pádem drobná poškození čistě na povrchu prstu. Nejsou na závadu, a například pro některé silně manuálně pracující profesem může ten ultrazvukový snímač být výrazně výhodnější než v ostatní. Tepelné a tlakové jsou spíš minoritní. Optický snímač máte toto to, to, to žluté, z vašeho pohledu výrazně žluté je prst, papilární linie blané z průřezu. Máte nějaké základní ochranné sklo, pochopitelně, na kterém při větším tlaku se toto sploští. Vysíláte ze stran světlo a podle odrazu paprsku potom na Čočce. měříte samozřejmě, jak se to světlo zlomilo, jak se odražilo od těch jednotlivých hran papilárních linií. A to snímáte na kameru. Pro kapacitní snímač záleží na tom, s jak velkou hustotou, u té kamery ten čip samozřejmě taky záleží, jak, jakou má citlivost nebo jakou má rozlišovací schopnost. U kapacitního snímače pak hraje velkou roli velikost tady těch jednotlivých plošek, kde pokud spojíte vodivým materiálem, což je prst, tak samozřejmě proud začne protékat, jste schopni to změřit tam, kde nedochází k propojení, Není prst, je tam vzduch a tím pádem samozřejmě jiná charakteristika pro ten obvod. Snímače tlakové potom fungují na tom principu, že máte v podstatě to, to na co tlačíte, ten, ta plocha, je z několika vrstev a podle toho, jak vaším tlakem, no tlakem těch vystouplých linií, protlačujete určité vrstvy, tak se mění charakteristika toho, co je nasnímáno za nimi. Konečně tepelný snímač je primárně používán v těch průtahových, průtahových zařízeních. U něj dochází vždy k měření, co je zajímavé, jednoho toho úzkého obdelníku. A poté je potřeba, typicky to dělá nějaký software nebo firmware, pospojovat obrázek. A pokud budete protahovat postupně velmi rozdílnou rychlostí, některé ty aplikace s tím můžou mít poměrně zásadní problém. Důležité je, ať už vezmu jeden typ snímače nebo druhý, s jakou citlivostí měří. Kvalitní snímač, tady máte vynesené body, které byly naměřeny na obrázku, na odstínech šedí, šedí, na nule máte prostě úplně černý, na 255 uh, úplně bílý. A je to frekvence, jak často se prostě v, dané, uh, v daném odstínu šedí, šedí v, na té, v dané intenzitě, kolik obrázků se v té, na té ploše vyskytovalo. Tak to bude vypadat obrázek z dobrého snímače. On zdánlivě vypadá, že je nekvalitní, některé kontury tam nejsou jasné, ale chtěl bych varovat před jedním. Počkejte, já to tam nemám. Ne, tak ten slide jsem nevzal, tak to se omlouvám. Ona se dá udělat jednoduchá diskretizace. Já prostě řeknu si, co beru ještě jako černé a co už je bílé. Najednou ten obrázek bude vypadat strašlivě ostrý a fantasticky, jak je přesný, ale tam došlo ke strašnému zkreslení. Jo. A pokud budeme mít snímače, které toto jako svou součást dělají, tak přicházíme o obrovské množství dat pro další porovnávání. Co klasicky hodnotíme v těch otiscích prstů, jsou významné body kde typu, toho typu, kde, kde linie končí, kde se štěpí do dvou, kde se naopak spojuje, kde má nějakou vlnku, kde, kde je propojená do nějakého oválu. A tyto důležité body se potom zpracovávají do obrazu, záleží samozřejmě na tom, v jaké jsou vzájemné vzdálenosti, záleží i případně na jejich, když to vezmeme jako vektor orientaci, zelem ke zbytku čáry k té linii a toto všechno jste schopni samozřejmě počítačově vyhodnocovat. Typicky se poskytuje, postupuje právě podle těch markant, někdy ale může dojít přímo k srovnávání obrázků jako takových. Pak ale velice záleží na tom, jestli máte k dispozici obrázky jako takové. V klasických systémech, když se nasnímáte, myslím teď to, co máme v noteboocích většina z nás, tak se, abych řekl, díky Bohu, neukládá celý ten otisk prstu. Ukládají se jenom ty markanty. Pokud budete mít to štěstí a budete muset poskytnout vzorek například vyšetřujícímu orgánu, tak naopak ti si dají velkou péči s tím, že, nedáte, že si nenechají jenom vaše charakteristiky, ale nechají si celý ten původní vzorek, celý ten obrázek. Protože ona může přijít za 10 let jiná technologie a pak je lepší mít ty vaše původní otisky prstů než jenom charakteristiky technologie která získané z technologie, která se používala před 10 lety. Ve většině počítačových systémů, pokud nepoužijeme žádné zvláštní urychlování, můžeme počítat s tím, že za milisekundy až velmi malé sekundy jedno srovnání na standardním počítači uděláme při FRR, při tom poměru nesprávných odmítnutí v jednotkách procent, cirka 5%, ty průměrné systémy dosáhnou FAR pod jednu setinu procenta. Geometrie ruky na tom obrázku, jo, u vás je to vidět krásně, tím, že zatím není temná plocha. Vidíte takové jednoduché kolíčky, které jsou tady ve stejné barvě jako zbytek toho materiálu. Které uživatele nutí napozicovat tu ruku do snímače určitým způsobem, ty količky vás vyloženě zarazí, když tam tu ruku dáte. Jednodušší snímače jsou bohužel jenom dvoudimenzionální, ty lepší jsou třidimenzionální. V každém případě z věcí, které jsme zatím měřili a viděli, Jedna z nejhorších biometrických technologií, kterou má smysl použít ve velmi, velmi omezených případech. V principu si nemyslím, že, že do budoucna jí kvete někde růžový sad. Verifikaci jste schopni dělat rychle. FIR a FRR, potom to Equal Array dostanete v jednotkách procent. Najdou se případy použitěla opravdu nepříliš časté. Zajímavá je dynamika podpisu. Já se ještě k tomu humbuku okolo podpisu a biometrik vrátím později. Teď se budu věřit na vlastní biometrice. Nehodnotí se podoba podpisu jako takového, ale to, jaká byla dynamika jeho vytvoření. Jak rychle jste dělali určité čáry. Kolikrát jste zvedli pero. Případně, když jsou kvalitní ty snímače, ty řekněme zjednodušeně tablet, na to použijete někdy jednoduché tablety, ale někdy je potřeba ty tablety opravdu dobré a už bych jim přestával pomalu říkat tablet. Budete sledovat i tlak toho pera na podložku. Charakteristik dynamiky podpisu si dokážete vymyslet velmi pravděpodobně dost. Zajímavé je, že pro některé pokusy, a některé systémy třeba zjistíte, že když sledujete dynamiku podepisování uživatele, začnete si odhadovat, nebo když vidíte na algoritmu, se ho reverzním inženýrstvím získáte, tak ještě lépe. Vidíte, na co ten systém je náchylný, co dává s nejvyšší váhu, například nejdelší tah často mývá a jeho rychlost mývá velkou váhu. Pokud zjistíte, na co je ten systém náchylný, jak někoho hodnotí, tak co je paradoxní, někdy jste schopni potom podvrhnout jeho podpis ohledem na dynamiku, přitom ale výsledný podpis bude vypadat značně rozdílně a i amatér by řekl, že dva podpisy, které vidí před sebou, nejsou totožné, ne, ale ta jejich dynamika ve výsledném měření systému totožná může být, nebo bude vyhodnocena jako totožná. Uh, ta šablona není uh, příliš malá, to jsme na nějakých malých desítkách kilobajtů, verifikace klasicky sekundová, ale přesnost poměrně omezená. Nicméně hraje pro tuto biometriku jeden důležitý faktor. Téměř každý z nás se musí podepisovat několikrát denně. Někteří nešťastníci i v několika desítkách nebo stovkách kusů denně, takže podepisovat se umí téměř každý. Autentizace podpisem je zaběhlá na spoustě institucí, papír miluje spousta institucí. Takže autentizace přes tuto metodu je už v dnešním světě zaužívaná. Myslím teď na té fázi nebo nad v tom podpisu, jako takovém, v tom tvaru podpisu. A když se ještě dokážeme zlepšit o to, že budeme hodnotit dynamiku podpisu, zlepšujeme tím stávající systém. A ve vnímání spousty lidí, kteří to srovnávání různých biometrik nemusí prožívat do detailu jako e, technolog, může toto být, nebo toto rozhodně je zlepšení stávajícího stavu, kdy srovnáváme podpis jako takový, takže tady té biometrice může v tomto ohledu e, budoucnost se ukázat jako velice světla. Verifikace hlasů, strašně zajímavá, ohledem na praktické využití, velice omezená nebo e, velice za, závisející, na tom, jak kvalitní mikrofon mám. Bude něco jiného, ten mikrofon, co používám tady, něco jiného, když vezmu mikrofon v klasickém telefonu na stole a něco jiného mikrofon, respektive přenos, ke kterému dochází při klasické mobilní telefonie v GSM síti. Jak se vám ořeže spektrum, kolik vám z něho zůstane, jaké je vzorkování a tak dále. Uh, co je zajímavé, spousta bank v souvislosti s tím uh, faktorem, který s biometrikama nemá nic společného, telefon a počítač už přestali dávno být dva, dvě různé zařízení. Takže to, co my děláme, co asi většina z vás tuší s bankovními systémy a uh, speciálně s českými bankovními systémy, posílání různých potvrzovacích SMSek pro provádění nějakých transakcí, zařízení, které přestalo být dvěmi zařízením a už je jedním, postrádá do velké míry smysl. A myslím si, že řada systémů pro bankovnictví, speciálně v Česku a tady v těch chudších zemích, kde se používá tento způsob autentizace bankovních příkazů, tak ta verifikace hlasem zažije ještě renesanci. Další zajímavá biometrika, dynamika psaní na klávesnici. Budete měřit časy stlačení kláves, časy mezi stisky různých kláves, naprosto pochopitelně klávesy, které uživatelé používají častěji, také častěji ví, kde najdou. Pohnout se mezi prsty, já nevím, jak jste vy všichni zdatní v psaní deseti prsty, ale ono to jedno, jestli člověk osmi prstec, deseti prstec, tři prstec nebo dvou prstec, nebo konce jedno prstec. Nějakou charakteristiku psaní máte, a když vezmu tu klávesnici, tak velmi pravděpodobně najít nebo stisknout dvě klávesy, které se nachází někde ve svém okolí. Bude pro nás jiné, jinak časově náročné, než použití kláves třeba se speciálními symboly, které použijeme s výrazně menší frekvencí než klasická písmena. Co je dál zajímavé pro počítačové systémy, pokud uživatel píše jako část své práce s počítačem, tak my jsme schopni dělat takzvanou kontinuální autentizaci. A to se dá dělat s pár biometrikama, třeba i s tím hlasem. V principu byste dal do určité míry dělat se všema. Že vy uživatel nějakým způsobem autentizujete na nižší úrovni při prvním přístupu do systému a pro další používání systému ho průběžně autentizujete dál. Uživatel se přihlásí, píše, vy mu nedovolíte spustit nějaké supercitlivé aplikace, ale ostatní ano. A mezi tím, co píše, vy vyhodnocujete, jaké je nějaké obsaní. Nebo spustíte kameru, uživatel přijde k počítači, vyhodnotíte obraz tváře, ale během necháte mu zase pracovat se všemi mimo těch supercitlivých aplikací a budete jeho tvář dál sledovat, jak se bude pohybovat, otáčet a vyhodnocovat si. A buď vám to skóre pro shodu s tou šablonou, s tím základním vzorkem, bude se zvětšovat nebo snižovat. Stejně tak s hlasem, když se uživatel přihlásí do telefonního bankovnictví pro pasivní operace, kolik má na účtu, jestli byly poslední transakce provedeny a tak dál. Vám může stačit nižší úroveň autentizace, ale proto, aby opravdu aktivní operace dělal, zadával příkazy a podobně, budete chtít, aby do toho systému nějakou dobu mluvil a ta jeho charakteristika, ta zhodní míra zhody se výrazně zvýšila. Oční duhovka asi nejzajímavější biometrika z dnešního pohledu. Bere se vzor oční duhovky, té barevné části okolo panenky. Co je zajímavé, bere se v černobílém obraze, takže nezáleží na tom, jaká barví je duhovka, jaká je charakteristika kamery s ohledem na citlivost na barvy, záleží na tom, jaké je rozlíšení kamery. Ta kamera je ve vzdálenosti několika desítek centimetrů, bez problémů vezme i metra půl, a co je na té technologii nejzajímavější, je, jakým způsobem se tvoří ta biometrická charakteristika jako taková. Ten vzorek. Ten pro drtivou většinu instancí, se kterými se setkáváme na ledišti a podobně, pochází z jedné rodiny technologií, kde jsou teda nevýhodou silné patentové ochrany. Velkou výhodou ale je to, že ten ta technologie, která pro ten, tu charakteristiku využívá přepis do, tax, do kódu, kterému se říká Iris Code. Je to 256 bajtový, relativně dlouhý kód, popisující vzor duhovky. vymyslel ho John Nogman na Cambridge univerzitě, který mimo jiné za věci související s tím byl i povýšen do šlechtického stavu. Toto opravdu byl průlom, který v jiných biometrikách jsme zatím neviděli. Ten iris code, když vytvoříte pro jednotlivé vzorky, pro jednotlivé nasnímané důvky, potom jednoduše srovnáte na bitové úrovni a v rozdílnosti bitů potom vidíte, jak rozdílné jsou ty vzorky. Což je pro počítačové technologie jednoduše rychle proveditelná operace. Vy se podíváte na Hemingovou vzdálenost a vidíte, jak moc se ty vzorky liší. Díky tomu srovnávání na klasickém počítači zvládnete za sekundu ne v jednotkách, nebo v desítkách, nebo v tisících srovnání, ale na normálním klasickém PC zvládnete bez problému stovky tisíc až miliony srovnání. Takže projít celou databázi, že vezmeme si Brno, necelých 400 tisíc obyvatel, Přitom, když projdete nějakým turniketovým systémem, se zastavíte ve výtahu, podíváte se delší chvilku do zrcadla, systém vám sejme duhovku a než s tím výtahem vyjedete do dalšího patra, tak už se ví, který z obyvatel Brna jste, pokud jste v té správné databázi. Takže z tohoto ohledu fantasticky rychlý systém a jeho použití. Velice zajímavé. Druhá věc, jeho přesnost je taková, že se nepodařilo zatím najít dvě různé osoby, u kterých by jejich nasnímaná duhovka přepsaná do Iris kódu vycházela jako zhodná. Jsou takové známé případy z National Geographic a podobně lidé identifikování po 20, po 30 letech. To je z té oblasti zajímavé, pozitivní. Nicméně fakt se nepodařilo ještě najít dvě různé osoby, pro které by ta charakteristika vycházela stejná. Podařilo se už pro stejnou osobu při různých podmínkách, při určitém nastavení systému pochopitelně najít několik, nebo minimálně dva obrázky, duhovky, které nevídou jako stejné. FRR rozhodně není nula. Nicméně pořád jsme na jednotek, jednotkách procent. My když jsme si hrali tady s tím systémem už před více než deseti lety, tak nám vycházelo někde okolo 3 Uvádí se typicky 2 Rozhodně to budou malé jednotky procent pro ten poměr nesprávných odmítnutí. Oční sítnice potom, tam snímáme obraz krevního řečiště CVK na zadní straně vlastně oka, Používá se infračervený zdroj světla, ten výsledný záznam je 96 bajtů, ta biometrika je docela přesná, nicméně vyžaduje přiložení oka blízko k tomu okuláru. Spousta lidí s tím má spojenou negativní konotaci, zatím se nepodařilo v literatuře vystupovat, že by někdo z toho měl poškozené oko. Fámy se nacházejí, ale opravdu jsme nezjistili a nikdo nepopisoval konkrétní příklady. Nicméně to samotné snímání není příliš uživatelsky přívětivé, zdaleka na tak přívětivé jako u duhovky. Rozpoznání obličeje. Klasika, k tomu se asi nebudu příliš vyjadřovat, zastavovat. Kde záleží na kvalitě snímku, tady máte obrázek, který většina z vás mohla vidět při fotografování na občanku nebo na pas ten přehled přeskočím a půjdu na nejslivnější technologie. Subjektivní polet, pochopitelně, rozhodně otisk prstu. Tam jsou největší investice. Ta technologie je, co týče jejich prototypů a prvotního nasazování, vyzrálá. To znamená, že je levná, ty velmi levné snímače za jednotky dolarů nebo eur, ty máme v těch notebookích. Pochopitelně nemůžeme si od nich slibovat rozhodně to, co od zařízení za 2000 dolarů, anebo když si koupí něco kriminalistický ústav za spíš malé miliony dolarů. Jo, tam budeme vycházet s nějakými jinými čísly. Podvody u těch otisků prstů a jejich snímačů celá řada, pochopitelně. Ve filmech typu James Bond už to máme, abych řekl, přes 20 let. To všechno se bez problémů dá dělat, bez větších problémů. My jsme to dělali tak s bakalářskými pracemi tak před 10-15 lety. Dneska na fakultě informatiky by za realizaci podvodu tohoto typu nikdo nedal ani seminární a možná, když by to bylo velmi vypiplané. Tak jo, ale. I ty průtahové senzory, u kterých se tvrdí výrobci, že tam není možné ten latentní, latentní ten, který zůstane někde používateli. Dojdete s vhodným práškem, někdy vám pomůže prostředí. Pamatuje někdo z vás ty optické snímače, které mývají takové červené nebo zelené podsvícení? Jo. Stalo se vám někdy při jeho používání, bylo to v, třeba, bylo to v prašnějším prostředí, že ten snímač pořád snímal a snímal toho uživatele, který prošel poslední? asi mi dosvědčíte, že prostě faktory jako pot, prach a podobně vytvářeli to, že kdokoliv, kdo přišel a viděl ze spodu podsvícený ten obraz, tak krásně viděl, jak vypadal otisk toho posledního uživatele, takže si ho mohl sejmout bez problému. A navíc některé ty systémy, které byly opravdu hloupě udělané, sejmuli toho posledního uživatele, toho pustili nebo prohlásili, ano, to je on. Tam zůstal ten latentní otisk, Ano to furt okolo, ano, on je pořád u toho snímače, nepořád u toho snímače, tak to je pořád dokola. V každém případě, když si někdo po vás, po přednášce, naběhne do vašich hlavic, půjčí si od vás notebook, tak váš každý z prstu získá velmi, velmi jednoduše. Z něj potom vytvořit ten duplikát není příliš obtížné a můžete si to případně vyzkoušet s některými jinými postupy sami a potrápit své senzory na noteboocích, když budete chtít. A ukážu potom pár návodů. Duhovka, u té už jsem se zastavoval a zmiňoval, dobrá přesnost, samozřejmě podvody tam pořád jsou možné a nepříjemný je ten patentový monopol, který je hodně zdvihá ceny. A v neposlední řadě ověření mluvčího nebo charakteristika řeči, která má tu výhodu kontinuální verifikace, nicméně zase má nevýhodu při dlouhodobém využívání s malou frekvencí, je na, je náchylná na změny charakteristiky a vývoji řeči mluvčího. Slíbil jsem, a ty slidy teda tady mám, zastavit se u DNA. DNA je automatizovatelně měřitelné, je to pochopitelně biologická charakteristika člověka, nicméně u počítačových systémů si myslím, že já se nedožiju úspěšného využívání pro autentizaci uživatelů v počítačových systémech. V první tabulce máte srovnávání, toto jsou údaje od kolegu z kriminalistického stavu, kde vezmete počet vzorků a teď samozřejmě na technologii, kterou použijete, ono se to dá částečně automatizovat. Co je důležité, ať už srovnáváte jeden vzorek, nebo deset vzorků, nebo 90 vzorků, ta doba srovnávání se neliší, čili srovnávat velké vzorky populace, ono to bude trvat stovky minut, teda bohužel, je výrazně rychlejší dělat to po větších sériích než po jednom. Co je dál zajímavé, je ten střední sloupec, kde máte, oni tomu říkají, pravděpodobnost náhodné zhody. A to je pravděpodobnost, s jakou pro dané srovnání DNA najdete v určité velikosti populace dalšího jedince, který by mohl mít stejnou charakteristiku. Takže pokud vezmete populaci 10 na 18, tak pro ty standardní metody najdete dva lidi se stejně vycházejícím vzorkem DNA. Pokud budeme používat některé jednodušší metody, které půjdou třeba jenom už do 10 na 10, tak můžeme výrazně zkrátit tu dobu analýzy, dostaneme se jenom na pou, hodinu a půl. A nicméně pro vyhledávání vyhledávání v řadě situací nám to může stačit. Jsou některé pokusy, které by mohly vést k tomu, že se dostaneme na srovnávání v rámci hodin, případně i desítek minut. Nicméně je potřeba u toho počítat s tím, že ta pravděpodobnost náhodné zhody už bude potom jedna ku stu, jedna ku tisíci nebo jedna ku deset což pro určité situace, tam, kde se DNA klasicky využívá, pravděpodobně nebude stačit. Pro počítačové využití, tudy možná cesta veda, možná za 40 nebo 50 let se setkáme s nějakými takovými to systémy v praxi i u počítačů. Tady máte příklad běžného komerčního zařízení, výrobce máte uvedeného, který krásně ilustruje to, co po řadu let spousta lidí prezentovala jako Ukazuje to, že to nesmyslné to tvrzení nebo to, tu auru, kterou okolo biometrik spousta lidí pronáša, že jsou to technologie vedoucí ke zvýšení bezpečnosti. To v žádném případě neplatí. Jsou to technologie, které mohou umožnit výrazně pohodlnější a uživatelsky přívětivější autentizaci, ale v zvýšení bezpečnosti bych si od zavedení biometrického systému v žádném případě nesliboval. Biometriky můžou udělat spoustu dobrá, můžou udělat spoustu zla, k tomu se dostanu za chvilku. Tady v každém případě máte Blackheady, taková klasická hackerská konference, už dneska 8 let starou prezentaci, ukazující, jakým způsobem se tady to zařízení dá obejít. Nicméně argument, který tehdy výrobce měl, v podstatě správný. My to dodáváme s jasným tvrzením, že toto není bezpečnostní zařízení. Toto zařízení je určeno pro uh, for convenience, pro uh, větší pohodlnost nebo sp spokojenost uživatelů a tak ho prosím, berte. Já jsem pomluvil spoustu zařízení a spoustu biometrik, a měl bych to trochu vysvětlit, respektive uvést na pravou míru. A to tak, že udělám v jednoduchém průřezu srovnání komerčních a forenzních systémů. Komerčně je ta levná potvora, co máme v notebooku, komerčně je co si koupí kriminalistický ústav, nebo když jednou budou bohatá policejní ředitelství po krajích, tak si to koupí taky. Komerční systém není přesný, chceme, aby byl plně automatizovaný, naopak u toho forenzního. Ta přesnost je zásadní a nepočítá se s tím, že by byl příliš automatizovaný. Takové ty fantasmagorie ze CSI Miami a podobně, ty berte opravdu jako, podobně jako James Bond, to jsou filmy podobné, podobného druhu. Jo. U těch forenzních systémů je nutná manuální intervence lidí, kteří jsou vyškolení na práci s těmito systémy a kteří opravdu s nimi pracují, než si odskočí na srovnání otisku prstů nebo srovnání DNA mezi tím, co probíhají mezi zločinci a sbírají vzorky po ulici. U komerčních systémů je ve většině případů, když budeme potřebovat uživatel, aby se přihlásil znovu, řekneme, aby se přihlásil znovu. U těch forenzních z místa činu velice často nejsme schopni znovu získat vzorky. A na druhé straně je tam ta poslední odrážka. U forenzních systémů uchováváme i původně získané vzorky, nejenom z nich derivované charakteristiky. U komerčních systémů chceme k tomu počítači dostat během sekund. U forenzních systémů, jak jsem ilustroval na té DNA, musíme počítat s tím, že to budou hodiny. Velikost, cena a tak dále jsou poměrně logické, ty můžu přeskočit. Co se týče výhod biometrik, když se zamyslíme nad těma skupinami, máme to autentizace, něco, co mám, něco, co znám, něco, co jsem. Ty biometriky jsou opravdu skupinou technologií, které opravdu autentizují uživatele. Není to o tom, co vím a můžu někomu říct nebo někam napsat, postnu a prostě bude to vědět dalších 10 milionů lidí. Není to o tom, komu dám kartu na to, aby vybral z bankomatu nebo aby se za mě protáhl snímačem a vykázal, že jsem v pátek před velikonocem a byl v práci. Ale je to o tom, kdo nebo co stojí před snímacím zařízením. To se dá obejít, ale není to úplně. Nemusí to být úplně triviální. To rozhodnutí, jestli vzorek pochází od živé osoby, jestli navíc ten, kdo stojí před snímacím zařízením, nejenom žije, ono můžeme měřit buš. Například, když budete měřit zvuk, tak i ten ve velmi tichém prostředí, i ten tluk od srdce naměříte mikrofonem. Když budete sledovat změny teploty a tok krve v objektu, co stojí před váma, taky můžete z toho začít usuzovat, jestli je to živý objekt nebo ne. Ale druhá otázka je, jestli ten vzorek, který je předkládán, pochází od živé osoby nebo nepochází. To, že před snímačem otisku prstu stojí živá osoba a že například jí bije bije srdce, je tam puls, je tam správná teplota, ještě neznamená, že nemá nic na svém prstu a že nedává jiný otisk prstu než svůj. To jsou dvě související, ale různé otázky. Už jsem říkal předtím, že to, jak nastavím prahovou hodnotu, ovlivňuje ty chyby nesprávné odmítnutí a přijetí. A typicky aplikace, kde mě stačí nízká úroveň bezpečnosti, já chci, aby uživatelé v podstatě se k tomu systému dostali, Budu tolerovat, že jsou tam někteří, co se dostat nemají, typicky nějaké systémy, takové ty věrnostní systémy v obchodech a podobně. Tam nastavím, nechám vysoké FAR. Naopak, pokud budu chtít systém, který opravdu bude mít tvrdě nastavenou prahovou hodnotu, nepustí dál nikoho, kdo se dál dostat nemo. téměř nikoho, kdo se dostat nemá, Bohužel tam budou uživatelé reptat, protože někteří se budou muset pokoušet přihlášovat třeba desetkrát a některým se to třeba půl hodiny nepřihlásí, ale v, například v některých státních organizacích s, pracujících s velmi citlivými údají toto je věc, kterou ten uživatel musí prostě tolerovat a je s tím seznámen. Testování živosti už jsem zmiňoval. Tady slíbená krátká ukázka z vizualizací, jakým způsobem si udělat kvalitní otisk prstu a pohrát si se snímačem na notebooku nebo vašem jiném oblíbeném zařízení. Dobrý je vosk, případně modurit. Říká se tomu tak v češtině. No. Taková ta hmota, co se pak vyvaří a ona pak to jo. Nebo jiná hmota, kterou použijete pro tvorbu formy. Do té formy potom nalijete potravinářskou želatinu. To tomu se někdy říká takový ten trick s gumovými medvídky. Ten materiál je téměř ten správný, dá se to dělat i se silikonem. Uděláte si z té formy otisk a potom už jenom záleží na tom, jak citlivá je ta potravinářská želatina, jak ostrý, případně špinavý máte snímač a potom můžete to veselé použít o 106. Někdy vám to ten snímač může znehodnotit a ta že želatina nevydrží všechno, takže třeba dáte 10 otisků, 15 a potom ta kvalita se degraduje. Nicméně krásně to vyzkoušet lze a je to prostě věc na jedno odpoledne. Než se to naučíte, to umíte dělat, tak je to věc na pár desítek minut. A tady máte ukázané sejmuté otisky prstů optickým senzorem nahoře dole je kapacitním. V, tom, v, té první řadě vlevo je opravdový otisk prstu. Uprostřed je e, duplikát ze silikonu a vpravo je duplikát z potravinářské želatiny. A dole máte živý prst a želatinový e, duplikát. Co je nepříjemné, zastavím se tady u té druhé odrážky. A na to bude narážet jednak spousta z nás jako uživatelů a různých provozovatelů systému. Může se stát, že stejná charakteristika bude použita ve více systémech. A pokud se kontroluje charakteristika a jenom nic dalšího se nedělá, tak to bude špatně a budou z toho dost velké průšvihy. Protože pokud použiju svůj vzorek hlasu pro ovládání svého internetového bankovnictví nebo telefonního bankovnictví, a vzorek hlasu budu muset použít pro autentizaci pro přístup do budovy nebo něco podobného, tak najednou používám stejný bezpečnostní mechanismus pro ochranu dvou prostředí s výrazně odlišnými bezpečnostními nároky a tomu, čemu jsme mi řekli, od bezpečnostními politikami. To, jak se může administrátor dostat k mým vzorkům hlasu a nasnímat hlas z toho systému pro otvírání budovy, najednou mu otvírá cestu potenciální k tomu, aby se pokoušel například útočit na moje telefonní nebo internetové bankovnictví. Pokud budu stejný otisk prstu používat pro vědnostní systémy obchodu X nebo obchodu Y, abych si načetl body, nebo vyměnil body za žvíkačkem nebo za něco, a stejný otisk prstu pak budu používat pro své bankovnictví, pro bankomat třeba jednou, tak je užitečné se zamyslet nad tím, kdo administruje danému obchodu tu databázi, a kdo najednou může mít výrazně jednodušší cestu, já neříkám, že to půjde úplně lehce, ale může mít výrazně jednodušší cestu pro to, aby se za mě přihlásil do bankomatu. Biometriky jako takové navíc můžou být poměrně citlivé informace, prostě jsou to osobní informace, žádná diskuze. Co je důležité si uvědomit jako uživatel biometriky, nejsou tajné. Váš hlas sejmout jednoduché. Váš obraz jednoduché, vaši duhovku jednoduché, otisk prstu jednoduché. Nedovedu si uvědomit žádnou biometriku, u které by bylo potřeba nějakého zvlášť velkého úsilí získat váš vzorek, naměřit váš vzorek. Potom samozřejmě se jedná o to, jakým způsobem je pro mě náročné vytvořit ten duplikát a v neposlední řadě, jakým způsobem systém kontroluje to, jestli uživatel nepředkládá duplikát pokud mám systém kontroly obrazu uživatele, já tam můžu dojít s kvalitně provedenou fotkou, s patřičným rozlišením, mírně s ní třeba rukama. Spousta systémů, bez problému to dáte. Můžu mít systém, který bude hodnotit, jestli se oko hýbe, jestli dochází k různému, při různém osvětlení na různé reakce, vy budete při větším světle přivíráte oko, zužuje se vám panenka. Toto, když dám na vhodný tablet s pár světelnými senzory, namodeluju také. Bude mi to stát výrazně víc, než mávat jenom fotkou před kamerou, ale zase vím, jak takovou kontrolu obejít. Věc, které bych se chtěl jako poslední zastavit, je to, o čem se píše v médiích posledním měsíce nebo rok něco poměrně často, a to je ten takzvaný biometrický podpis. Biometrický podpis, tak jak bývá prezentovaný, je fantas. Je to na konci dne zase digitální podpis, kryptografie a tak dále, to všechno, co se tam používá, je úplně stejné. Jediné, co se mění, je, jakým způsobem je autentizován uživatel předtím, než se spustí celý mechanismus digitálního podpisu, respektive, jak tomu říká naše legislativa, elektronického podpisu. Ale jinak technologicky ta kryptografie a ta další kontrola je úplně stejná. Jenom místo toho, abyste buď zadali PIN a tím aktivovali svůj, svoje podpisové zařízení, nebo tak, jak se chce v Německu, přišli ze svou čipovou kartu a zadali ten svůj správný PIN, tak se nasnímá dynamika podpisu a na základě naměřené dynamiky podpisu. Se u některých systémů ta dynamika ještě k tomu dokumentu přidá a ten celý dokument se potom podepíše, ale ta kryptografie zatím je úplně stejná. Tam se nejedná o to, že by ten podpis, to jak načáráte, podepsal opravdu ten dokument. Tam pořád funguje, díky bohu, solidní kryptografie. A to, že někdo může padělat váš podpis nebo ne, je trochu jiný útok Jestli oproti tomu, jestli někdo může podvrhnout váš klíč, případně dostat se do jiných uh, zákoutí kryptografie a napadnout ten mechanismus podpisu. Oni existují nápady a jsou na to z publikace, jak generovat kryptografické klíče z biometrik. Uh, vypadá to atraktivně, ten klíč se vygeneruje, když přijde k zařízení. Uh, pak podepíšete a potom, co odejde, se zničí a nikdo, kdo nemá správný otisk prstu nebo duhovku nebo hlas, nemůže znovu ten kryptografický klíč vytvořit a použít. Bohužel za a ten prostor klíčů je výrazně omezený a už hrajeme jinou hru v matematice s tím, co útočník může odhadovat, co nemůže. A v podstatě se zjišťuje, že zase potřebujete nějakou tajnou informaci, kterou k biometrice přidáte. A je to zase hra o tom, jakým způsobem utajujete tu netriviálně dlouhou tajnou informaci a jakým způsobem ji přidáváte k biometrice. Čili úplný závěr. U biometrických systémů nepočítejte s tím, že přinášejí 100% bezpečnost, respektive doporučuji věřit v to, že nepřinášejí příliš velké bezpečnostní zlepšení, ale je to metoda usnadnění života uživatelů a doplň, doporučuje se jako metoda doplňková pro autentizaci a zvýšení bezpečnosti. Tak já se zastavím ještě u té druhé prezentace, tam mám pár věcí. Další zajímavé číslo, které jsem neukazoval teď, je číslo z programu, které můžou znát ti z vás, co jezdili do státu, tak cirka 10 let dozadu, kdy se bral jenom jeden otisk prstu. To byl program, který se říkal US Visit, nebo jeden otisk z, každé, z ruky. A tehdy měli databázi 6 milionů lidí, kterým, kterým nemá být opětovně. Povoleno přistoup, vstoupit na území Spojených států. Jo. Na černo tam dělali chytli je za něco prodávali porno nebo něco takového. Jo. A oficiálně bylo přiznáno, že i z této databáze, kde se poměrně striktně kontroluje, jak dáváte ten otisk prstu, je to pod kontrolou imigračního úředníka. Tak i v této databázi se ukázalo, že false rate, to znamená, že se nasnímaný člověk se řekl, a on je tady v té databázi a teď se jako vyšetřoval, zjistil se, že on tam není, tak ten byl na třetině procenta. Takže spočítejte si třetinu procenta ze 6 milionů a to se vyšetřovalo, teda, že ten člověk by opravdu se měl dostat a on se nedostal, občas nechytil let, to někteří strávili i dva dny v té, v Česku řekli, v vyšetřovací vazba. A před Zamýšlenou deportací, pokud se nechali rovnou deportovat a potom až uh, si stěžovali. No ale hlavně je to druhé číslo. 4% lidí se dostali do Spojených států. Ale nikdy je ten, nebo ten systém je ve správný čas neidentifikoval, že jsou mezi těmi miliony, co jsou zaregistrovaní. To je jako není úplně malé číslo. Co dál je zajímavé. Uh, mimo autentizaci, to je, můj oblíbený, to je mimo biometriku, ale je to můj oblíbený příklad. A to je uh, ne ta pasáž z Bible, ale ta druhá část. Jako my jsme se tady dneska bavili, já jsem ukázal příklady klasických počítačů. Jo? Tak někdo se vám dostane k datům, pozmění vám něco v datech, jako ono to bolí, budou tam nějaké ztráty. Ale to nejsou pořád lidské životy. A když se budeme bavit o lidských životech, tak se uvědomíme, že dneska lidé ovládají počítačové systémy, které jsou jednou v letadle, jednou v nějaké kabině podzemí, jednou v nějakém voze, které potom umí zabíjet na dálku, na kterou ti lidé ani nevidí. Dvě letadla se stínou zastřelit dneska, drtivá většina z nich se stíne na sebe navzájem střílet na dálku, kdy se vůbec nevidí. A oni si musí nějakým způsobem říct, seš přítel nebo nejseš přítel. U letadel to bereme jako samozřejmost. jenomže dneska už je to i u lidí. Dneska ten pěšák má takové zbraně, který má může střílet na vzdálenost, na kterou nevidí. Ne, že by jako byl schopný rozeznávat, jestli je to přátelský voják nebo není. A jeden z konfliktů, který, ze kterého je ta statistika z moder, relativ, relativně moderních, první válka v zálivu, jo, začátek 90. let, tak to, co se uvádí, anglický termín je friendly fire, to, že je voják zabitý buď vojáky vlastní armády nebo spojenci, to se normálně toleruje a bere, že prostě normálních je nějakých 10-15%. Najednou ve válce v zálivu to stoplo na čtvrtinu. Prostě čtvrtina lidí, co ve spojených armá spojeneckých armádách zahynula ve první válce v zálivu, vůbec je nezabili iráčané nebo jejich spojenci. Oni se stačili postřílet prostě sami se svými spojenci. Jo? A to jsou životy a to je smutné číslo. tady ta autentizace opravdu hraje dost významnou roli. Jo? A uvidíte čím dál častěji pokusy toho typu, nejenom ten zbraňový systém velký, ale dneska už to jde do ručních zbraní, opravdu uh, nějakým způsobem provazovat s oprávněným uživatelem. Ono to má i nějaké negativní dopady. Budou dva policisté ve službě, jeden z nich najednou nebude moc použít ten zbraň a ten druhý už si o něj nemůže půjčit a nemůže najednou s ní střílet, ale pokud i toto riziko akceptujeme, tak se uvažuje o tom, že tam bude třeba fyzický předmět, token, ten bude svázaný s něčím v uniformě toho daného policisty, v oblečení policisty a pokud se příliš vzdálí, tak tou zbraní nepůjde střílet. Ale uvažuje se už i reálně o biometrikách. Bude snímač otisku prstu, tam se namítá poměrně oprávněně samozřejmě znečištění, prostředí atd. Ale můžeme snímat i jiné charakteristiky těla. A například, pokud naměříme Nějakou charakteristiku budeme sledovat, že ta zbraň je v tepající ruce, jakmile se z ní vzdálí na naděle než sekundu, deaktivujeme a nezapneme znovu, dokud se nás ní má charakteristika. S tím se dá docela vyhrát. Takže ty zbraňové systémy, u nich ty biometriky také začínají být docela často používané. Přístupem, který při kombinaci kryptografie a biometrik se naopak používá, je systém, který se označuje někdy, někdy jako zamíkání klíč nebo key locking. Vezmeme náhodný klíč, solidní kryptografický klíč, na něj potom aplikujeme funkci v podstatě pro samopravné kódy a jenom při kombinaci tohoto klíče a biometriky, a teď jakou funkci budeme kombinat dohromady, nebudu řešit. Jenom při kombinaci správné biometriky jsem schopen získat zase ten původní klíč. Tam musí být netriviální, tam ale musí být netriviální ošetření právě přes opravné kódy. Nicméně je to cesta, kde to spojování biometrik a klíčů se ukazuje jako možné, ale není to nic z toho, co je e, po světě a, ne, a, a nejenom v Česku zatím nabízené jako ten biometrický podpis. A Jo. Pokud by to někoho moc zajímalo, tak nápady na výzkum v této oblasti. Hlasová charakteristika mluvčího a její spojení s obrazovou, s vyhodnocením obrazu. Tomuto se zatím výzkumně věnuje strašně málo lidí. A vyhodnocovat hlas, v součinnosti s obličejem, navíc v interakci. Vy můžete říct systému, a na to je ta hlasová charakteristika úplně fantastická, v propojení s obličejem by to fakt mohlo dát výsledky. Vy můžete říct uživatelé, aby řekl něco, co rozhodně nikdy neřekl. Dneska je 98.14. To jsem pravděpodobně nikdy neřekl. Měl jsem dnes oranžovou Coca-Colu dokážu si vymyslet spoustu takovýchto věcí a ten uživatel, když bude říkat něco, co prokazatelně s velkou pravděpodobností předtím neřekl, vy jste schopni ho pořád vyhodnocovat, jestli jeho charakteristika hlasu je taková, jaká má být. Když to spojíte ještě s obličem, to může být docela zajímavý faktor. Druhá je strašně málo výzkumu, který pak záleží už spíš, to není technologie jako taková, s tím, co z biometrických dat jak šířeno. Spousta studií z oblasti médií a podobně se věnuje šíření obličového záznamu, ale celá řada dalších biometrik nějakým způsobem putuje. Někdy s naším vědomím, někdy bez našeho vědomí. A bylo by zajímavé se na to podívat. A konečně, většina systémů, které mají tu kontrolu živosti, takzvanou, naráží na problém, že jakmile zavedou kontrolu živosti, tak strašlivě stoupá ten poměr nesprávných odmítnutí, což je pochopitelné. Já kontroluju, jestli to, to co přijde před snímacím zařízením, žije. Tím pádem budu někdy chyb chybně vyhodnocovat, že to e, nežije a budu zvýšovat to FRR. A pokud by se podařilo najít kontrolu živosti takovým způsobem, aby to FRR nestoupalo příliš, tak to by byla asi docela zajímavá výzva pro nové technologie. Nechám prostor pro dotaz. Která to? technologie se u nás nejvíc používá? No, otisk prstu rozhodně. Ono totiž záleží, jako, když budu interpretovat ten váš dotaz, je nejvíc zařízení, které mají otisk prstu. Máte to v notebookcích, v počít, jo? tím pádem nejvíc rozhodně otisk prstu. Ona totiž biometrie, říkal jsem, automatizovatelná metoda. Jo? Jak my děláme dneska autentizaci lidí? no někdo přijde s nějakým průkazem a já se podívám na tu fotku a na obličej toho člověka a teď přemýšlím, jestli prostě na toho studenta mám na tu zkoušku pustit nebo nemám na tu zkoušku pustit, jestli je to on. Jo? A dělám to jako člověk. Toto se počítačem zatím při tom, jak typicky je rychlá změna tváře nedání příliš dělat. Hrajeme si s metodami, které s tímto budou pracovat, ale já si nemyslím, že toto bude tak prominentní metoda, jako je to při klasické autentizaci na základě dokumentu. Rozhodně otisk prstu, sekundární potom, teď záleží, jak to budeme měřit, zase to použít, nejčastěji použité, ale hlas se velmi často ověřuje. V některých případech to nemusí být zrovna s naším plným vědomím, ale spousta hlasové komunikace se ověřuje. A pak bych řekl, pak principuje téměř vše ostatní. Ta důhovka začíná být prominentní, ale je stačí takto. Tam byl další. Tak si se zeptat, jestli máte nějaké informace o tom, jestli, předpokládám, že, že u nás, ale ve světě jestli se tady ta biometrická autentizace používá i v knihovnách nebo nějakých takových jiných institucích. Jak my používáme ISIC, tak jestli tam mají někde něco takového. A jestli jo, tak je to funguje. Primárně se používá pro kontrolu přístupu do prostor. Bez problémů je možné ji použít s čipovou kartou. Jo. Hmm. Ten obrazek tady nemám, ale existuje třeba jedno pěkné švýcarské zařízení, které pár bank už pokusně používá, které má jednak malou kameru jako optickou čtečku toho, co je na obrazovce. Tam je takový flicker tam se nějak pře přeblikává prostě to vyčítá informaci z obrazovky, ale QR kód v podstatě si můžete představit taky. Na snímá informaci z obrazovky bankovní příkaz, vezme můj otisk prstu, vytvoří autentizační kód, de facto podpis nad zmen zmenšenými daty, a ten zase je schopné obrazově vyslat na druhou stranu. Jo, nebo vyčtete z displeje a přepíšete. Že bych věděl, ale toto už je zařízení pro relativně citlivé systémy, typu banka a podobně, že by se někdo namáhal s tím a byl ochotný investovat do toho, že to nakoupí pro všechny uživatele knihovny, tak o tom jsem ještě opravdu neslyšel. Jo. Dělá se to tak opravdu, že fyzická kontrola, prostě ty dveřní přístupy, které jsou, tam se dají ty snímače. Jakmile ten uživatel projde dovnitř, tak ať si v té knihovně hraje s čím potřebuje mám nasnímané klasicky, tak je dělám teďka RFID, ty knížky. Když se ne, když neprošel tím pultíkem, kde si to sám zkontroloval, co odchází, má to zaregistrované, co odchází a prochází za s těma tím dveřma úplným východem, vyhodnotím, kdo odchází, musí se naskenovat, vyhodnotím, co má v databázi údajně zapůjčených knížek a pokud to, co jsem naskenoval, se nezhoduje s tím seznamem, tak spustím alarm a toho člověka nepustím. Jo. Ale na jednotlivé průkazy, asi si myslím, že to ještě počkej, jako pokud se bavíme o knihovnách, jo, jako o normálních knihovnách, minimálně pět let ještě. Jo. Další dotazy? Prosím. dynamika podpisu, protože už jsem viděl, že se to někde používá, jak myslíte, třeba i při podepisování smluv, myslím, operátor, že to nějaký používají. Prodává to od listopadu, to silně prodává telefonika, a přesně někteří další, a to je přesně ten biometrický podpis, o kterém jsem vykládal, tam se nasnímá biometrika podpisu, aktivuje se normální kryptografický podpisový klíč, vezme se dokument, který chcete podepsat, nějakým způsobem se tam transformuje ta charakteristika podpisu a to celé se podepíše normálním klasickým kryptografickým klíčem. Tam pořád musíte mít klasickou kryptografii typu RSA nebo něčeho podobného. Pořád si musíte hlídat ten kryptografický materiál. A co na co hrajou lidi z kvantové kryptografie? Samozřejmě, pokud dojde k průlomu, protože to jsou metody, které nejsou prokazatelně bezpečné, nemáme ten důkaz jejich bezpečnosti a dojde k průlomu té kryptografické metody, tak je jedno, jestli ten podpis se mu říká biometrický, nebo jak to prodávají, anebo klasický, elektronický. Prostě to, to, všechno to potom bude potřeba nahradit velice rychle. A to je asi všechno. Děkuji za pozornost.